jsou chvíle, ve kterých se zastaví čas. Chvíle, kdy naopak každá vteřina rozhoduje o osudech lidí. Vteřiny, ve kterých se vám promítne celý život s nadějí, aby to nebyl den poslední. Naděje. Ano, ta naděje svěřená do rukou opravdovým hrdinům, na úkor svých rodin, přátel a volného času, s odhodláním pomoci lidem v nouzi. Vyráží kdykoliv, 7 dní v týdnu, 24 hodin denně a každou vteřinu života. Někteří i tam, odkud jiní utíkají. Poslání proto v životě nejdůležitější. Lidský život především. Vyráží kdykoliv, 7 dní v týdnu, 24 hodin denně a každou vteřinu života. Lidský život především.